o víkendu jsme se dozvěděli, že německá vláda vyčlení pomoc německým občanům ve výši 65 miliard euro. To je 1625 miliard. Ano, 1,6 bilionu korun. No a v Rakousku, tam vláda pracuje i v neděli. Fialová vláda pondělí, pátek nepracují, údajně ve středu. Tuto neděli se dohodli na zastropování cen elektřiny. 80% spotřeby předchozího roku získají domácnosti bez ohledu na jejich početnost za zvýhodněnou cenu 10 centů za kilowatt hodinu. Takže v průměru počítá vláda s 2900 kWh hodinami a úsporami 500 euro na domácnost. Ano, to rozhodli v neděli. A česká vláda stále mluví o nějakém evropském řešení. Jaké evropské řešení? Že 9. září budete něco řešit? Vždyť ty ostatní vlády to už dávno vyřešily. A česká vláda se stále vymlouvá na to, že nemá peníze. Takže kdyby jsme byli u vlády, tohle by jsme udělali okamžitě zastropovat, abyste neplatili tak vysoké ceny elektřiny, plynu a topení. Česká vláda říká, že pomůže výrobcům tepla. No tak předseda toho sdružení je nějaký pan Topolánek, tak doufejme, že ty peníze nezůstanou v těchto strukturách, ale že se dostanou i k občanům, ale zatím to tak nevypadá. Dále, co bychom udělali, bychom snížili DPH na potraviny z 15% na nulu až 5% u základních potravin. Chléb, mouka, cukr, máslo, olej, mléko, kuřecí maso, vepřové maso. A zastropovali bychom ty ceny v kombinaci modelu Polsko, Itálie, snížení DPH a Maďarsko-Srbsko zastropování. S ohledem k tomu, že samozřejmě ceny potravin určují v Čechách řetězce. Dále bychom řešili důchody. Ano. Došlo díky zákonu, který nepředložila tato vláda, není to její zásluha, navýšení důchodu. Poprvé to bylo 1. června o 8,2%, pokud to dobře říkám, a od 1. září to má být 5,2%. Ale problém je, že se rozevírají nůžky. Takže ti, kteří mají vysoké důchody, mají navýšení podstatně vyšší než ti, kteří mají nízké důchody. A to bychom určitě změnili. Změnili bychom základ a to procento u základu bychom navýšili určitě z 10% na 13 nebo 15. Protože přece to není spravedlivé. Já rozumím tomu, že ti, co mají vysoké důchody, odváděli víc. Ale teď, když je tahle krize, je potřeba pomoci hlavně těm, kteří mají nízké důchody. A ty by měli dostat. A my jsme to navrhovali, že bychom všem vyplatili jednorázově 6 000 korun pro naše důchodce. Všem. Okamžitě. Že bychom navýšili rodičovský příspěvek z 300 na 400 tisíc, tak jak to máme v programu. Že bychom navýšili normativní náklady na bydlení, aby jsme rozšířili okruh příjemců na příspěvek na bydlení. Že bychom navýšili přídavky na děti. A že bychom navýšili příspěvek na mobilitu z 550 korun na 2000. Vláda navrhuje jenom 900. Nadace Agrofert vyplatí 2000, ano. Protože zkrátka ty samoživitelky, nebo ty, kteří mají tento problém, si to zaslouží.